Západočeský symfonický orchestr zahájil v sobotu 22. června ve společenském sále Casino první ročník festivalu s názvem Živé pohraničí. Který se bude konat na Mariánsko-Lázeňsku i přes příhraničí německé. Festival se jmenuje Leben des Grenzland, Živé pohraničí. Všechno to má svůj důvod a zapadá to symbolicky do sebe, protože žijeme na území nádherném, historicky krásném německo-českém pohraničí, které ovšem bylo v nedávných desetiletích zasaženo různými politickými vlivy a vlastně se mu nedařilo úplně tak dobře. A jelikož hudba vždy uměla spojovat národy, tak naším cílem je, aby docházelo k tomu neustálému usmíření mezi tak skvělými a kulturními národy, kterými jsou Češi a Němci, kteří po staletí žili vedle sebe a uměli žít dohromady. Program zahajovacího koncertu festivalu byl postaven na skladbách dvou hudebních velikánů. Na dnešním koncertu symbolicky zazní například hudba Johannese Brahmse, velkého německého skladatele, slavného, a Antonína Dvořáka. A je tam symbolika v tom, že Johannes Brahms jako již uznávaný velký německý skladatel pomohl tehdy svému příteli, novému mladému českému skladateli Antonínu Dvořákovi. Na úvod však zazněla skladba Waltera Prokopa. Jednalo se o elegii pro smyčcový orchestr. Dirigentské taktovky se ujme náš vlastně asi nejslavnější hudebník, představitel klasické hudby, téměř ve světě bych řekl, a určitě v Německu, kterým je Radek Baborák, slavný hornista, který působil ať už v Mnichovské filharmonii, v Bamberských symfonicích, tak poté zakotvil jako solohornista berlínských filharmoniků. Jako solisté dál budou symbolicky koncertní mistr symfonického orchestru Českého rozhlasu Petr Zdvihal, který bude hrát na housle, vynikající houslista, a za violončelo si sedne vynikající virtuos, koncertní mistr bamberských symfoniků. Ulrich Witteler je Němec, který hraje v bamberských symfonicích, kteří vznikli roku 1946, tento vynikající orchestr, a vznikl z pražských Němců, kteří byli odsunuti a hráli, většina jich hrála v takzvaném německém divadle, dnes paté Smetanově divadle, Smetanova opera. Dnes i úplně ne náhodou přijede na koncert jeho excelence velvyslanec Japonska v České republice, pan Kaoru Shimazaki. A záštitu nad festivalem převzal pan senátor pan inženýr Miroslav Balatka, který je vlastně senátorem našeho obvodu. Koncertů v rámci festivalu Živé pohraničí bude celkem 5. A protože tím smyslem je, že chceme v pohraničí objevovat i místa, která již byla téměř zničena, ale znovu je někdo dává dohromady. Takže například příští týden, v sobotu 29. června, bych mohl srdečně všechny pozvat na krásný koncert do kostela v Paliči. Původním název obce u Lipové blízko je Palic.
Thank you.